I když peníze do vašeho rozpočtu přitékají pomalu, nespolehejte při výběru auta na zdánlivě snadná řešení. S ojetým vozem se můžete spálit a to by byla škoda. Naopak díky programu Hyundai Tarif si můžete zapůjčit nový, opravdu kvalitní vůz rychle a bez šetření, a to za příznivý měsíční poplatek. Například Hyundai i30 kombi za méně než 6 000 a neřešíte servis, pojištění ani zimní pneumatiky. Hyundai Tarif, vaše bezstarostná cesta k novému vozu.